Zde vidíte počítač Commodore 64 a kazetovou mechaniku. Boot za 3 vteřiny. Nyní vám předvedu nahrání programu. Počítač hledá hlavičku programu. Zmáčknu klávesu Commodore a program se nahraje do paměti počítače. Počítač hlásí ready. Spustím program napsáním run. Program je nyní nahraný v paměti. Nyní vám ukážu spuštění programu z externího modulu. Vypnu počítač. Odpojím disketovku, kazetovku. A zapojím externí modul. Vypnu si joystick. A spustím počítač. Jak vám pravděpodobně došlo, počítač Commodore 64 byl používán hlavně jako herní konzole. Nyní restartuj počítač a spustím jinou hru. No a tak dále. Počítač samozřejmě umí i ostatní příkazy ukládat data na kazety či diskety. Vám ukážu jednoduchý příkaz pro vypsání určitého bodu na obrazovce. Číslo bodu, čárka, barva.
Vypsalo mi to bot na obrazovce. Samozřejmě můžu použít i příkaz print. Syntax error. Myslím, jsou uvozovky. Tak, dostal jsem bot. Jak jste již viděli v prezentaci, počítač má značné množství portů. Zde jsou dva porty pro joysticky či externí klávesnice a tak. Spínač. Port pro napájení. Slot na externí moduly, jako třeba ten s hrama. Tady je ve vyšším modelu výstup zvukový. Výstup na televizi, kabel cinč, televizní konektor, video výstup, stereo výstup, port na kazetu, na kazetovou mechaniku a port pro připojení modemu a jiných ostatních externích periferií.